Takže já vás vítám za celou třídu K na našem představení o střípkách historie a prázdninách kdy. Dědo, určitě utíkáme dovnitř. Tak jo, tak já ti ukážu moji krásnou sbírku, co jsem tady nazbíral. Podívej se. Co to je? Ale určitě jste se učili ve škole o Karlu IV. Pane králi, poslušně hlásím, že moc se kýve. To budou asi ty ostačené žlouty. No, takže takhle to bylo. A k čemu jsou ty další věci? Bedna a tak. No, tak třeba tady ta krabice. V tom to bylo tak, že Soudruhu prezidente, zde jsou ty dopisy pro propuštění Milady Horákový, nebo jak se jmenovala. kdo píše? Nějaký Einstein, nějaká Rooseveltová, já ty lidi neznám, jo, na to já jsem moc, znát víte co. Dobrá. Tak dopisy spálit a Miladu Horákovou popravit. Rozkaz. Pomoc. A ty si tu Miladu Horákovou znal? To ne, ale babička Jarmila, ta znala někoho jiného, Jenu Čáslavskou. Ne, já jsem to nezvala. Jeruško, ne, pojď dát pak kdykoliv na aspoň dva. Ne, dobře, nepřetáhni se, pojď, protáhnem ti nohy, pojď. Ne. Au, to byl někoho. Neboj, hele, fakt, šancí máš dost, ale teď nesmíš. Dobře. Neboj, podržíš jako zlatý, nezamáš. Tento okamžik jsme všichni čekali. Vyhrála Věra Čáslavská. Dobrý, mám medaili. No, to je zhruba tak asi všechno. A jak praví staré přísloví, teorie šedivá a strom života stále zelený. A co to vlastně znamená, dědo? No, počkej. Já vlastně ani nevím. Tak jo, tak jdeme, zase svítí sluníčko. No dobře.